Ahoj, já jsem Káťa z výběrového secondhandu Moje skříň. Jsem studentka vysoké školy a podařilo se mi během studia založit si úspěšné podnikání na Instagramu. Na vaše žádosti bych se s váma chtěla dneska podělit o několik rad nebo tipů, jak si na Instagramu vybudovat úspěšný secondhand. Zaměřím se na tři hlavní okruhy. První bude o založení Instagramu a co potom. Druhý je o obsahu vašeho kanálu a třetí pak o tom, jak mají vypadat vaše příspěvky. Takže založili jste si profil vašeho instagramového sekáče a nevíte, co máte dělat dál. Nejdříve si určitě musíte pořádně promyslet, jak bude váš profil fungovat, jak budete balit balíčky, jak je budete odesílat, jestli budete používat Českou poštu, zásilkovnu, PPL-ko, jak budete rezervovat zboží pro zákazníky, jestli vám budou zájemci psát do zpráv a vy budete rezervovat zboží v jeho popisku, nebo jestli vám zákazníci budou psát rovnou pod příspěvek do komentářů, že mají zájem a vy budete rezervovat zboží tam. Všechno tohle si musíte promyslet předem, než vůbec začnete něco nahrávat a než začnete vlastně schánět ty svoje potenciální zákazníky. Než také začnete schánět ty potenciální zákazníky, musíte určitě nejdříve nahrát nějaký obsah, protože vás pravděpodobně nezačne sledovat nikdo, pokud nebudete mít na profilu nahraný nějaký obsah. Doporučuji mít nahrané alespoň 3 příspěvky a bylo by úplně ideální, kdyby každý z těch 3 příspěvků měl jakoby jinačí formát. Jedno může být klasický příspěvek, jedno může být reel, třetí může být video, cokoliv. Jedna z nejznámějších taktik, která se používá pro získání sledujících na Instagramu, je follow for follow, tedy sledování za sledování. A je to vlastně o tom, že chodíte na profily cizích lidí a začínáte je sledovat nebo jim lajkujete jejich příspěvky a doufáte, že oni si vás vlastně všimnou a zajdou také na váš profil a osloví je natolik, že vás taky začnou sledovat. Tento způsob získávání sledujících ale není úplně dobrý a určitě bych ho nedoporučovala tomu, kdo už má svůj profil nějak rozběhnutý a už tam nějaké sledující má, protože se to jeví hodně neprofesionálně a pokud opravdu chcete si budovat profil, z kterého doufáte, že jednou třeba bude vaše podnikání, jestli to myslíte jako takhle opravdu vážně, tak je určitě lepší dělat to prostřednictvím reklamy, normálně placené reklamy na Instagramu. To je nejlepší způsob, jak vlastně získávat sledující na Instagramu. Placená reklama na Instagramu vám zvedne engagement u příspěvku, což znamená, že váš příspěvek uvidí více lidí, než by ho normálně vidělo bez té reklamy. A zaručí vám to, že vlastně ty noví lidé, pokud je příspěvek osloví, tak se sami rozhodnou, že na něj kliknou, že si prohlídnou váš profil a že vás začnou sledovat. Není to vlastně o tom, že se třeba cítí trochu povinni vás taky začít sledovat, když vy jste začali sledovat a nebo vám lajknout nějaké příspěvky a tohleto. Je to určitě nejlepší způsob, jak získávat sledující a je určitě profesionální a na úrovni. Nenechte se určitě zmást tím, že byste museli do reklamy na Instagramu cpát prostě 1000 korun. Stačí, je to vlastně úplně na vás, jak si reklamu nastavíte. Stačí třeba, když každý den zaplatíte za reklamu 40 korun, což je jako kdybyste si každý den šli koupit kafe do kavárny, což si myslím, že není nějaký veliký výdaj, že to zvládne úplně každý a kdykoliv tu reklamu můžete pozastavit, můžete ji znovu obnovit, můžete si nastavit, že třeba chcete dávat 100 korun denně po dobu 5 dnů nebo že chcete dávat 40 korun denně po dobu 1 měsíce. Je to opravdu na vás a je to velice variabilní a je to účinný. V tomto okruhu bych také určitě chtěla zmínit pravidelné nahrávání příspěvků na váš profil, protože je to určitě jedna ze základních věcí, na které byste měli myslet, pokud chcete, aby se váš profil neustále budoval a neustále zlepšoval, neustále vlastně mu přibývali sledující a zákazníci. A nemusí to být
každý den, nemusí to být ani obden, ale mělo by to být nějak systematické, třeba každý třetí den si řekněte, že budete nahrávat. Když budete mít více času a budete toho zvládat víc, tak si řekněte, každý druhý den budete něco nahrávat. A určitě to nemusí být jenom příspěvek na profil, ale může to být klidně i jenom storíčko nebo jenom nějaký příspěvek z vašeho dne, co jste dělali, protože i to určitě bude lidi zajímat. I když se nejedná o vaše produkty, ale jenom o vás, protože určitě bude vaše zákazníky zajímat, kdo stojí za vaší značkou a co jste vlastně za člověka. Dostáváme se k druhému okruhu, který je zaměřený na obsah, který byste měli přidávat na svůj profil. Na co byste určitě neměli zapomenout, tak jsou příspěvky s veškerými dostupnými informacemi, který zákazník potřebuje, aby u vás vlastně mohl nakoupit. Jedná se vlastně o vysvětlení toho, jak váš obchůdek funguje, abyste mohli ten nákup tomu nakupujícímu co nejvíce usnadnit a nemusel vám psát zprávy ohledně toho, jestli posíláte zásilkovnou nebo jenom poštou, jak se řeší platba, jestli je tahle věc volná nebo jestli už není volná a tak dále. Já jsem měla například tyto informace vždycky uložené ve storíčkách na svém profilu, protože byly vždycky nahoře, každý je mohl najít a všechno se tam dočíst. A když něco nepochopil nebo mu tam něco chybělo, tak potom mi napsal zprávu a když popřípadě se doptal na nějaké informace. Ale to základní tam vždycky bylo a bylo to lehce dohledatelné. Váš Instagramový profil by neměl obsahovat pouze příspěvky, kde ukazujete své produkty, které nabízíte vlastně svým sledujícím, svým nakupujícím. Je to určitě jedna ze základních chyb, které lidé, kteří prodávají na Instagramu nebo na sociálních sítích obecně dělají. Váš obsah, který přidáváte na profil, by měl mít nějakou přidanou hodnotu. Přidaná hodnota je něco, co vy můžete dát svému nakupujícímu, řekněme, zadarmo k té objednávce, kterou on si udělá, nebo k těm produktům, které vy nabízíte za peníze. V mém případě, jakožto majitele Instagramového obchůdku s oblečením, můžou tyto příspěvky s přidanou hodnotou vypadat například jako krátké články ohledně například termínů ze sekce oblečení ze světa módy. Můžou to být také například příspěvky, které slouží pouze pro inspiraci, pobavení nebo třeba jenom malé nepatrné vzdělání vašeho nakupujícího. Tohle všechno může dát vašim sledujícím hodnotný obsah, který na jiných Instagramových profilech s oblečením, kterých je opravdu hodně, nenajdou a je to vlastně přidaný obsah, který vy jim můžete nabídnout. Dostáváme se k samotné nabídce vašich produktů. Tohle je zrovna velice důležité, protože pokud nenabízíte kvalitní produkty, tak vlastně nemáte de facto na čem stavět ty příspěvky s přidanou hodnotou, nemáte na čem stavět vaše sledující a váš profil se pravděpodobně nebude vyvíjet. Všude doporučuji nedávat fotky produktů pouze za bílým pozadím a napsat tam vlastně nějaký popisek, který ani nepředstavuje ten produkt, což je taky jedna z hlavních chyb, kterou prodejce na Instagramu dělají. Vizuální stránka vašeho profilu je jedna z hlavních věcí, která donutí člověka, který vás nesleduje a rozklikl váš profil, aby to tlačítko sledovat opravdu zmáčknul a aby si vaše příspěvky prohlédnul a možná pak potenciálně i nakoupil. Možná se to jeví hodně povrchně, ale opravdu, pokud váš profil, pokud vaše příspěvky nevypadají vizuálně hodně hezky, tak budete mít hodně malou šanci na to, aby si vůbec lidé vaše produkty prohlídli a přišli na to, že jsou opravdu kvalitní a že jsou perfektní, nebo aby si lidé vůbec přečetli, co nabízíte v popisku, protože pokud se jim nebudou líbit fotky, pokud se jim nebude líbit vizuální stránka, tak prostě odkliknou z vašeho profilu a více už nebude zajímat.
Dejte si pozor, aby vaše fotky byly kvalitní, aby byly dobře osvětlené, aby nebyly rozmazané, aby na nich bylo vidět všechno, co tam má být vidět a aby se prostě lidem líbily. Pokud bude popisek vašeho produktu obsahovat všechny informace, které obsahovat má, tak máte větší šanci, že si u vás někdo nakoupí. Protože vám jednoduše nebude muset psát 1000 zpráv ohledně informací, které mu u produktu chybí, ale bude to tam všechno mít přehledně napsané. S tím se také váže reakce s publikem. Odepisujte na zprávy, odepisujte na komentáře a zajímejte se o to, co vaši sledující chtějí nakupovat, jaký obsah chtějí vidět na vašem profilu a vůbec co je zajímá. Dostáváme se ke třetímu okruhu a to, jak mají vypadat vaše příspěvky. Tento okruh vezmeme jenom stručně, protože už jsem o většině z těch věcí mluvila. Jedná se o kvalitní fotky vašich příspěvků, o kvalitní popisek se všemi informacemi a také hlavně o to, abyste o své nabídce dali vědět. Mluvte o ní, protože pokud o ní nebudete mluvit, tak lidé na ní zapomenou, nebudou o ní vědět a nenakoupí. Takže určitě se nebojte o svojí nabídce mluvit. Určitě byste neměli mluvit jenom o ní, ale taky vlastně o té přidané hodnotě, kterou chcete nabízet. Ale mluvit o ní musíte, protože jinak o ní lidi nebudou vědět a nenakoupí. Takže mluvte o svých produktech, mluvte o své nabídce, předávejte příspěvky s vašimi produkty, storíčka, mluvte o tom, co máte zrovna na skladě, co nemáte na skladě, o všem, o čem vlastně můžete. To jsou všechny rady a tipy, které pro vás mám dneska připravené a určitě mi dejte vědět, jestli byste chtěli druhou část tohohle videa. Pokud vám video přišlo zajímavé a informativní, tak bych vás určitě chtěla poprosit o like tohohle videa, ať může pomoct co nejvíce lidem. Pokud jste si video užili, dejte také sledovat můj profil, protože mám v plánu dělat určitě ještě mnoho dalších videí na sekáčové téma. Já vám moc děkuji, že jste na video klikli a přeju vám všem krásný den.